Zkouřená televize uvádí dějiny zhuleného národa. Updateováno. Zkouření hnusité v boji. Vážení, vítejte na procházkou zkouřenou historií. Lepšího důchodce byste nenašli. Jsem totiž zkouřený důchodce. Upálením mistra pana Šreka začaly konflikty mezi důchodci o rohlíky. Samozřejmě z Kauflandu. Tak, vidím na kopci ropné území na rohlíky, jo, ano, jo. Jo, koupíme si rohlíky 20, jo. Musíme vykoupit rohlíky. Jo, rychle vyházejte rohlíky ven, rychle, jo. Jo, v roce 1420 dostal infarkt a rohlíky ovládli svět, jo, ano. Tak já potřebuju svoje rohlíky, ano, moje krásné rohlíky. A teď jdu něco udělat, ano, já si jedu na své rohlíky, ano. Postavili rohlíkánu a pojmenovali to rohlík za rohlíkem. Potom jeli, potom dávali tam rohlíky. A rohlíky. A něco jsem ukradl, no. Potom dávali. Jan Žižka řekl, že chleba je nejlepší. A potom zbraně byly špatný, vyměnili je za rohlíky a bylo to nejlepší. Aha, ne rohlíky, ale chleba. No jo, chleba, ano, musíme koupit chleba. Cože, chleba? Chleba je nejlepší vlastně. No, jedeme si pro chleba, rohlíky jsou hnusný, jo, ano. Tak, jedeme pro chleba, ano. Potom jeli do Prahy. Jo. A potom Zikmund řekl. Jo, moje rohlíky, já mám nejvíc rohlíku, ano, jo, ano. Co to říkáš, rohlíky a nejvíc? Nejmín! Na Vítkově potom bojovali. Nemají proti mým rohlíkům, jo, já jdu se ožrát, Potom jeli a bojovali. A rohlíky! Chleba! Tak a mají to posrali, moje rohlíky. No víš, co je nejlepší? Pivo! Chleba. Ani jeden z těch debilů nevyhrál, protože jsou to úplný kokoti, takže rohlík ani chleba nevyhrál, přemohla je totiž nádherná vodka.